Ahoj, rád bych se s vámi podělil o takový menší příběh. Asi před pár dny na naše pracoviště přišel technolog a zeptal se nás, jestli jsme náhodou neviděli dokument český o pracovních podmínkách v nejhůře placených firmách nebo něco takového. No a já jsem odpověděl, že ne, a kolega, že ano. No a tak se s technologem dali do řeči, no a mě to natolik zaujalo, že jsem se na tenhle dokument musel podívat, který se jmenuje Hranice práce. Dokument se vlastně zaměřuje na reportérku Sašu Uhlovou, která si během několika týdnů projde nejhůře placenýma pracovištmi a dostane se například do prádelny v Motole, drůbežárny, potom do třídírny odpadu a za pokladnu Albertu, tuším. No a do toho je vždycky vlastně promítnut ten její život, jak se to snaží zvládat, a někdy je to opravdu šílený, že prakticky za minimum peněz tam pracují ti lidi a tak strašně náročná fyzická práce, že se to opravdu nedá skoro ani zvládat. A když ještě do toho máte jiné věci stíhat, tak je to prakticky nemožné. A hlavně za jakých podmínek tam dělají někteří lidé, a ať už po finanční stránce nebo ostatních, tak je to opravdu šílené. Určitě je tenhle dokument strašně na zamýšlení a já vám ho doporučuji na něho mrknout, protože když to promítnete do toho, kde vy třeba děláte a srovnáváte to s tím, co vidíte v tom dokumentu, tak je to opravdu šílený a hodně jako na zamýšlení. Dokument, ještě jednou opakuji, se jmenuje Hranice práce. Určitě na to mrkněte. Tak jo, to by bylo všechno. Mějte se hezky a zdarec.